Jo, mňami do bříška, hop, a je tam rybička. No, to jsem vymyslel teď trochu z ruky, ale fakt potom bude rybička. No, a ještě, ty vole, hele, tamhle, no, to je fuk, někde prostě něco vidím. A víte co? Jo, čepici, jo, já vím, že jsem pěkně hustý, ale to neznamená, že jsem taky. Jo, přesně. A proto vám teď zarepuju mou písničku, kterou jsem si vymyslel sám. No teda, sám úplně ne. Ještě s mým kámošem, který je někde. Teď, momentálně. No, takže vám zarepuju. Stuart je to malý, pořád velký balík, nejvíc ze všech ženetů, roztrhanou planetu. 27 holek, to je pěkný balík. To má přece jen svůj být malý. Jo. Rolničky,